Slovenský hudební mák Goran Bregovič a jeho svatební a pohřební orchestr založili v Praze novou tradici – festival na řece Sen letní noci. Vystoupení se nenechali ujít desítky tisíc Pražanů a svěžná dechovka z jihovýchodu Evropy i vážná hudba nechala klidným jen málo koho. Gorane, dobro večer. Vero rado bych vám dal symboličan kľúčka srdcu Evropy. Kľúčka srdcu pražských gradama, imate večo dávno. Chvala vám, što ste ovdje s nama. Dobro večer. Mnozí koncert sledovali přímo z hladiny řeky na šlapadlech, lodičkách i z velkých lodí. Goran zahrál své největší hity, například známý Kalašnikov i Nové věci. 60-letý hudebník se proslavil už v mládí, a to i přesto, že ho z hudební školy, kde se učil hrát na housle, vyhodili pro nedostatek talentu. Od roku postupně přešel k etnické hudbě a teď skládá i filmovou hudbu. Spolupracoval třeba s režisérem Emirem Kusturicou.